Ale nejsi trošku zveselal. To chtěl ty? To chtěl prďák. Čistou vodu. A ty jste moc nešle. Normálně dneska se v Otrakovici zdrhala na chlap a utíkala jsem jí z kabelu a ty taký chlap vyběl z vlaku a chtěl nějak vyškýtat, ne? A uvíkla na lekcí, akorát měl šilku. Normálně nebyl. Ale jakože vypadal podobně. Dobrý, kde jste teď trochu zapřel. Ale jel zvrchovat. Navy Falls. Stín stromů říší proud. Štíty hor, co nejdou překlenout. Ty to kameruješ? Krásnější svět vůbec nehledám. To řeknu vám. To vypadali, ale To to nechci, ale však ale vypadla. jenom mám víc. Odjezdka šel. Něco moudrý, co měl jsem Oni byli kývadle a oni byli mrtvaví. Starší Že byli unavené a to. Kdyby u ní nespala mrkva, tak by si za nami došla, víš, ale jsme mrtví. Svobodu! Svobodu! Nezákonnost!